Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, kavárenčtí úchylové, dnes je třeba, abych zase jednou bránil vaši čest, drahý pane prezidente. Je třeba vyvrátit tu hnusnou pomluvu, že prý snad jedete na Rodos s Václavem Klauzem na svatební cestu. Nikoliv. Na Rodu se koná významná konference. Jen výčet zúčastněných státníků je imponující, například namátkou dva evropští prezidenti, jeden bývalý a jeden současný, že? Mluvčí ovčáček správně poukázal na to, že konference se koná v evropské zemi a tudíž je samozřejmě evropská. Ostatně ruské Ministerstvo blízkého zahraničí na tuto konferenci nepřispívá snad ani z poloviny. Zbytek hradí soukromí mecenáši, jako například pan Jakunin. Oba prezidenti jsou známi svým odporem, přímo bytostným odporem vůči homosexualismu. Pan prezident Zeman dokonce dříve jezdil, Obnovovat pramen své sexuální síly na Vysočinu, aby byl své mladší manželce dobrým a řádným manželem. Proč tedy vznikla tato hnusná pomluva? Je to dáno především vaší obrovskou přitažlivostí, milí Miloši. Vaše zejména mentální krása. Je prostě taková, že lec, který z četných homosexuálů pražské úchylkavárny touží ulehnout vedle vás do pohodlného lože a nechat se ovývat slaným větříkem od moře. No, Havlistě, máte smůlu. Místo v posteli pana prezidenta už je obsazeno. Hamba vám, sprostáci!